Vaštajn, tam byl, byla krásná cestička z Nového Boru, hajda nahoru, lesem, louky, to bylo úplně jinačí, tam byly obchody, Kaufhaus, prázdná louka. Umíte si to představit teď? Těmito slovy začíná polevská rodačka a pamětnice Kristýna Kulíková své vyprávění o zaniklé restauraci Vachstein, se kterou spojuje mnoho příjemných vzpomínek z dětství. Oblíbená výletní restaurace s tanečním sálem byla postavena v letech 1901-1902. Byla nejen výletním místem s krásnou vyhlídkou, ale žila rovněž společenským, kulturním a sportovním životem. Počátkem 30. let zde na popud místní mládeže vznikla tradice týdenních tanečních zábav za doprovodu jazzové hudby. Paní Kulíkovou však v té době zajímal především herní automat a opodál stojící houpačky. Byl Machsteingrand, to war der Automat, den habe ich auch gerne. Wir haben mir immer von der Seite geguckt, wenn wir sind schaukeln gegangen. Und die Krone, ich habe wahrscheinlich nichts gewonnen, man kam eine kleine Kugel raus. Ich weiß nicht mehr, was es für eine Farbe hatte. Die Goldene hat gewonnen, glaube ich. Und die Männer, die was auf Bier dort gesessen hatten, die sagten über den Wirt, ach, gib mal doch die Schokolade. Na, da habe ich die Schokolade zusammengerafft und schnell heim. In Glutschken hat früher Schönfeld geheißen. Dort bin ich eigentlich geboren und aufgewachsen. War ein schöner Waldweg zum Wachstein. Da sind wir aber schaukeln gegangen. Waren schöne Schaukeln. 5 Schaukeln kann ich mir noch merken. Eine lange Bretterschaukel. Ich war so, da mussten sie, da haben viele drauf gesessen. Dann waren 2 einzelne, auch Bretterschaukel. Und dann war so eine Bretterschaukel. Wir haben immer Schaukel gesagt, nicht Schaukel. Tehdy ještě panovala mezi místními vzájemná snášenlivost a tolerance, a to bez ohledu na jejich národní příslušnost. Avšak s příchodem dramatických událostí 30. let tato takřka idylická doba skončila. A jak paní Kulíková dodává, už přišla politika a lidé se moc nebavili. Vachstein byl rovněž důležitým dějištěm každoročních sportovních klání za účasti více než 25 tělovýchovných spolků ze širokého okolí. Mezi tradiční disciplíny patřil skok do dálky, běh na 100 metrů, hod oštěpem a nebo... Haurok! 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 Ano, správně, přetahování lanem. V těsném sousedství restaurace byl odhalen pomník Friedricha Ludvíka Jána, zakladatele a duchovního otce německého sportovního hnutí. Pomník byl obklopen kamennými deskami se jmény zúčastněných obcí. Po tomto slavném období místo utržilo několik osudových ran. Po požáru hostince v roce 1938 došlo rovněž k poškození Jánova památníku. Žulové desky zmizely v následujících letech neznámo kam.